Přistání na měsíci sledovali po celém světě miliony lidí. Brzy se ale objevily hlasy, že šlo ve skutečnosti o podvod. A přistání člověka na měsíci i slavný první krok se ve skutečnosti odehrály v televizním studiu. To ale není jediné tajemství, které má být s měsícem spojené. Podle další konspirační teorie je totiž celý vesmírný program jen zástěrkou pro záchranu elit. Pouhé dva roky po ukončení programu Apollo vydává Bill Kaysing knihu Nikdy jsme nebyli na měsíci, americký 30-miliardový podvod. Právě v této knize se poprvé objevuje popis jednotlivých nesrovnalostí přistání na měsíci a řada lidí začíná pochybovat o tom, že to, co viděli v přímém přenosu, byla opravdu realita. Podle průzkumu veřejného mínění, tak dnes 20% Američanů, 25% Britů a 28% Rusů věří, že přistání Apollo 11 bylo ve skutečnosti natočeno v hollywoodských ateliérech. Jak to tedy opravdu bylo s přistáním Američanů na měsíci? Pojďme se na tuto teorii a nejen na ní podívat trochu blíž. Července 1969 sleduje víc než 3/4 miliardy lidí přistání amerických astronautů na měsíci. Jde o úchvatnou televizní podívanou. Když po 6 hodinách potom Neil Armstrong jako první člověk vstupuje na měsíční povrch, diváci nepochybují, že se právě stali svědky historického okamžiku. Podle toho, co vím od lidí, kteří tady tu událost zažili, tak prakticky pro každého to byla nesmírně zajímavá a také pozitivní událost v historickém kontextu lidstva, protože byl to úspěch, který vnímá nejenom Američanů, ale vlastně celého světa, lidstva jako takové. Jenže co když se to ve skutečnosti všechno odehrálo trochu jinak? Co když jsme sledovali jen dokonalé divadlo? Pojďme se podívat, co říká konspirační teorie. Od 50. let probíhá mezi Sověty a Američany tuhý boj. Nejde o zemi, ale o měsíc a především o prestiž. Jenže Sověti vyhrávají. Jako první vypustí družici, jako první pošlou člověka do vesmíru. Další metou je přistání na měsíci. Je jasné, že pokud Američané teď nezabodují, tak se Sověty prohrají na plné čáře. Už v květnu 1961 sice prezident Kennedy oznamuje, že do konce desetiletí dosáhnou Američané měsíce, jenže konec desetiletí se blíží a americkému vesmírnému programu se nedaří. Je jasné, že člověka na měsíc Američané zkrátka nedostanou. V zoufalství tak nakonec NASA přichází s nouzovým plánem. Do vesmíru odlétá automatizovaná raketa a celé přistání na měsíci je natočeno v televizním studiu. Většina diváků nic nepozná a astronauti jsou po celém světě oslavováni jako hrdinové. 2 roky po ukončení programu Apollo ale vydává Bill Kaysing knihu Nikdy jsme nebyli na měsíci, americký 30-miliardový podvod. Popisuje v ní jednotlivé nesrovnalosti přistání na měsíci a řada lidí se začíná ptát, jak to, že posádka Apollo 11 přežila průlet pásy radiace kolem Země. Jak to, že vlajka na měsíci vlaje, když je tam vákuum? Jak to, že nejsou na záběrech z měsíce vidět žádné hvězdy? Jaká je tedy pravda o přistání na měsíci? Byl to největší podvod 20. století, nebo lidé na měsíci opravdu přistáli?
pojďme se na některé argumenty této konspirační teorie podívat trochu blíž. Klasickým argumentem proti přistání na měsíci je průlet pásy radiace, které obklopují Zemi a které by prý museli astronauty při průletu okamžitě zabít. Průlet takzvanými Van Allenovými pásy ale není kupodivu tak nebezpečný, jak konspirační teoretici tvrdí. Samozřejmě, že určité obavy byly, že by astronauti byli vystaveni nepřiměřenému riziku, ale jak vlastně kosmické sondy, tak samotné lety ukázaly, že ten průlet tady tuto oblastí není životu nebezpečný a že vlastně není z hlediska letu člověka na měsíc nějakou velkou překážku. On je vlastně větší riziko by bylo nějaká silnější sluneční erupce. Kdyby skutečně k nějaké silnější sluneční erupci došlo, tak v tom případě by kosmonauti byli skutečně ohroženi na životě, ale naštěstí se tyto jevy dají předpovídat a bylo jasné, že v době toho letu a návratu člověka z měsíce by tomu nemělo dojít. Pominout ani nemůžeme další klasický argument, tedy chybějící hvězdnou oblohu na fotografiích z povrchu měsíce. Jenže tenhle argument si vlastně může vyvrátit každý z nás sám. To je vlastně věc, kterou si každý člověk může s pomocí jednoduchého fotoaparátu sám vyzkoušet, pokud budeme snímat nějakou místnost, která bude opravdu silně nasvětlena a budeme chtít zachytit ty hvězdy. Tak vyfotíme pouze tu místnost, protože ten fotoaparát přizpůsobí svoji expozici tomu velkému jasu té osvětlené místnosti. A ty hvězdy tím pádem nejsou vidět. A když je člověk na povrchu měsíce, notabene je to vlastně místo, kde není atmosféra, takže tam můžeme vidět svým způsobem hvězdy i přes ten lunární den, tak si musíme uvědomit, že ten povrch je opravdu velice jasný, protože je nasvícen poledním sluncem. A proto ten fotoaparát, pomocí kterého pořizujete ty snímky, přizpůsobí expozici tomu okolí, tomu nejjasnějšímu. Proto vlastně jsme viděli ten měsíční povrch a proto se na těch snímcích neobjevily hvězdy. Kdybychom použili stejný fotoaparát, ale prodloužili bychom expozici, tak ty hvězdy tam uvidíme a zase nám se vlastně přepálí ten jas té okolní krajiny. Jedním z klasických argumentů pro podvod jsou kupodivu i stopy, které po sobě astronauti na měsíci zanechali. V měsíčním prachu totiž byly otisky bot vyrýsované stejně, jako kdyby astronauti šlápli spíš do bláta. Jenže na měsíci není žádná voda, která by mohla prach v bláto proměnit. Jak je to tedy se stopami astronautů? Byly vytvořeny v hollywoodském studiu? Nebo je to všechno trochu jednodušší? Když se člověk podívá na snímky z měsíce, na ty otisky botou, tak skutečně to vypadá velmi zvláštně, velmi podivně, ale je to způsobeno tím, že měsíční povrch, hlavně ta jeho svrchní vrstva, která se říká regolit, má úplně jiné mechanické vlastnosti než povrch, jaký známe na Zemi. Je to způsobeno tím, že na měsíci probíhá jiná eroze než na Zemi. A zatímco na Zemi ta drobná zrnička prachu a úlomky materiálu neustále obrušuje voda a vítr, tak na měsíci vlastně tento materiál rozdrobují pouze dopady meteoritů. A to způsobuje, že ty jednotlivá zrnička zachytávají se o sebe těmi ostrými hranami, takže ten materiál se chová jako mokrý písek, i když tam žádná voda není. Takže je to pouze zvláštními mechanickými vlastnostmi toho měsíčního povrchu. Ještě jeden argument ale nemůžeme určitě minout. A tím je vlajka vlající ve vákuu. Jak je tedy vlastně možné, že vlajka na měsíci opravdu vlála? Když se člověk podívá na ty záběry zvláště, když se podívá třeba na videozáběry, tak to opravdu někdy vypadá, jako by ta vlajka vlála ve větru. Ale je to způsobeno tím, že když se člověk na to podívá trošičku podrobněji na ty záběry, tak zjistí, že ta vlajka je vlastně natažená na takovém hliníkovém prutu, aby tu vlajku vůbec něco drželo. Ono by vůbec nevypadalo dobře, kdyby vlastně astronauté zapíchli na měsíčním povrchu vlajku, která by v tomto prostředí bez větru
takhle jakoby smutně sklesla. Proto byla vystužená tím prutem, který byl nahoře a který držel tu vlajku. A pokud ten astronaut do ní drcnul, tak měla samozřejmě ta vlajka nebo ta konstrukce chvíli tendenci se kolísat a vypadalo to, jako by ta vlajka se pohybovala ve větru, ale bylo to pouze tím prutem, který vlastně vystužoval. Je tu ale ještě jeden důvod, proč by přistání na měsíci zkrátka nebylo možné sfalšovat. Celý let totiž s nadšením sledovali nejen profesionální a amatérští astronomové snad ve všech zemích světa, ale především jej velmi pečlivě sledovali Sověti. A právě Sověti by, pokud by byla sebemenší šance, jak americký úspěch zpochybnit, rozhodně neváhali ani minutu. Komunikaci se zemí, všechno se dalo zachycovat. A samozřejmě, že Sovětský svaz o celém tomto projektu velice dobře věděl. Dost těžko samozřejmě můžete utajit i samotný start rakety Saturn V a její cestu na oběžnou dráhu. Takže tohle samozřejmě všechno bylo velice dobře monitorováno. A také víme, že už první let Apollo 11 sledovali Sověti poblíž Kuby, kde tam vlastně měli svoji základnu a z lodí, které tam byly rozmístěny, tak tady tuto událost sledovali. Takže nebyl důvod, nebo vlastně se to nedalo ani utajit. Jenže přistání na měsíci není ani zdaleka jedinou konspirační teorií, která je s měsícem spojena. Podle konspirační teorie, kterou v 70. letech uveřejnila jedna britská televizní stanice, je totiž vesmírný program pouze zástěrkou pro jiný a daleko děsivější plán. Zatímco obyčejní lidé sledují Neila Armstronga a jeho první krok, na odvrácené straně měsíce se odehrává něco, co připomíná spíš než realitu vědecko-fantastický film. Na odvrácené straně měsíce a na Marsu jsou totiž prý budována celá města. Nechybí obří skleníky na pěstování rostlin, skladiště nebo přistávací plochy. Na Marsu je potom prý dokonce voda, dýchatelná atmosféra a co víc, i život. Na první pohled to zní jako šílená pohádka, jenže tohle všechno zaznělo v roce 1977 v jinak naprosto seriózním britském dokumentárním cyklu Science Report, který vysílala britská televizní stanice Anglia. Kontroverzní díl nesl název Alternativa 3 a dokumentaristé v něm divákům odhalili ďábelský plán na přežití světových elit. Lidé v tom informačním chaosu hledají vlastně nějakou jako pevný bod, nějakou jistotu a většinou dojdou k tomu, že vlastně to, jak svět prezentují ty autority, dneska třeba masová komunikační média, takzvaná mainstreamová média, vlastně, že to není pravda, až zatím někde v zákulisí je někdo, nějaký loutkoherec, který vlastně řídí tu skutečnost. Vlastně je to nějaká reakce na to, že lidé jakoby mají pocit, že to jim předkládají elity a masová komunikační média nesouvisí s tím, jak oni sami vnímají svůj život a svoji každodennost. A z tohle vlastně vznikají ty konspirační teorie. Je jen krátce po druhé světové válce. Svět se vzpamatovává z nejhoršího konfliktu v dějinách. Světové elity plánují na tajném zasedání budoucnost lidstva na zemi poničené válkou. Jsou jim předloženy celkem tři možnosti. Varianta první – zastavit znečišťování planety a společně vládnout tak, aby už nikdy nehrozila destrukce celého lidstva. Varianta druhá – vybudovat podzemní základny, ve kterých by mohly elity lidstva přežít. Varianta třetí – vybudování základen na Měsíci a Marsu, kde elity přežijí v bezpečí, zatímco většina lidstva bude ponechána svému osudu na Zemi. Vybrána je třetí varianta. A právě to je také důvod, proč se v 60. letech rozbíhá vesmírný program. Jde totiž o zástěrku. Zatímco obyčejným lidem jsou ukazovány pouze primitivní rakety, v přísném utajení je vybudována flotila dokonalých vesmírných plavidel. Začínají mizet vědci, piloti i další odborníci.
Dokument Alternativa 3 byl odvysílán ve Spojeném království, Kanadě, Austrálii a na Novém Zélandu. Diváci zaplavili okamžitě po premiéře televizní stanici dopisy. Jenže autoři dokumentu v zápětí přiznali, že šlo o mystifikaci a lidé vystupující v dokumentu byli najatí herci. S tím se ale řada diváků odmítla smířit. Stále víc lidí naopak nacházelo důkazy na podporu konspirační teorie. Objevil se názor, že autoři dokumentu byli vládou donuceni k tomu, aby tvrdili, že šlo pouze o vtip. A konspirace byla na světě. Řada lidí nachází důkazy o pravdivosti plánu Alternativa 3 vlastně dodnes. Důkazem jsou tak podle nich třeba vzrůstající počty zmizelých dětí. Právě ty jsou prý unášeny na Měsíc a na Mars. Podle jiné teorie jsou na Marsu nebo na Měsíci třeba Elvis nebo princezna Diana, kteří pouze fingovali svou smrt, protože už měli meziplanetární jízdenky. Jistě, celá tato konspirační teorie už zní vážně opravdu velmi fantasticky. Pokud ale vynecháme naprosté nesmysly, nemohla by být alespoň částečně pravdivá. Nemohlo by se na Měsíci opravdu skrývat podobné zařízení, o kterém nevíme. V té době to je samozřejmě naprosto nemožné, jak z technického hlediska, tak z toho, že by si to nikdo nevšiml. A ono, když se zamyslíme nad samotnými místy přistání jednotlivých expedic programu Apollo, tak všechny se nacházely na přivrácené straně. A to z toho důvodu, aby mohli přímo komunikovat se Zemí. Pokud byste měli takovouhle základnu na odvrácené straně, tak musíte zajistit zase nějakou retranslaci toho signálu, což by na tu dobu bylo samozřejmě velmi obtížné a také riskantní. A fingovat nebo vlastně nějakým způsobem zamaskovat dopravu obrovského množství materiálu na odvrácenou stranu Měsíce i v té době je prakticky absolutně nemožné. A stejná otázka se nabízí i o Marsu. Nakonec o letu na Mars slýcháme už desítky let, ale nikdy se žádný neodehrál. Nemůže být důvodem právě to, že Mars je ve skutečnosti obyvatelný. Mars je skutečně nejpříhodnější místo pro život, nepočítaje naše Zemi v našem nejbližším kosmickém okolí, ale jenom bráno měřitky vlastně té sluneční soustavy, protože pokud bychom se podívali na podmínky, jaké panují na Marsu, tak samozřejmě je to velmi, velmi nehostinná krajina a museli bychom zajistit na Marsu poměrně rozsáhlou infrastrukturu, která by zajistila to, aby ten povrch Marsu byl mnohem přívětivější. A nestalo by to zrovna málo peněz. Existuje ale ještě jeden důvod, proč je tato konspirační teorie spolehlivě naprostým nesmyslem. Kdyby totiž opravdu existovalo podobné spiknutí, v rámci kterého se podařilo utajit obří konspiraci, vybudovat a zamaskovat dokonalý dopravní systém na cizí planety, vytvořit tisíce a miliony věrohodných lží, jak je potom možné, že takoví schopní konspirátoři nedokázali zastavit natáčení a vysílání jednoho jediného dokumentu? Takoví konspirátoři by si zasloužili nálepku největších patlalů v celém známém vesmíru. Musím přiznat, že když se bavíme konkrétně o přistání člověka na Měsíci, tak se tady s touto teorií setkávám velmi, velmi často i od poměrně vzdělaných lidí a je to, myslím, možná způsobeno také tím, že už letos uběhne 50 let od přistání člověka na Měsíci a od té doby se tam nikdo nepodíval. A proto si myslím, že spoustu lidem může připadat zvláštní, jak je možné, že takováhle událost, takovýhle technologický zázrak se stal před 50 lety a dnes toho nejsme schopni. A ta odpověď je vlastně jednoduchá, jednak chybí motivace a jednak chybí vlastně i ty finanční prostředky nějaké společnosti nebo dejme tomu země, která by byla schopna do takového projektu ty peníze investovat. Konspirační teorie spojené s Měsícem nebo celkově s vesmírem jsou často ukázkou toho, nakolik sami vlastně vesmíru kolem nás nerozumíme. Za konspirační teorii o sfalšovaném letu na Měsíc, ale do určité míry vlastně může i tolikrát zmiňovaný Hollywood.
Scénář takového sfalšovaného letu totiž ukázal film Kozoroh 1. A možná i ten podpořil historky o tom, že autoři filmu chtěli poukázat na reálnou konspiraci. A konspirace o tajných městech na Měsíci nebo na Marsu. Ta už je jen ukázkou toho, že jsme občas ochotní věřit i naprosto šílenému příběhu, protože je pro nás vlastně jednodušší a pochopitelnější než realita.